Opravdové zločiny. Zdravíme všechny zločinožrouty při dalším dílu podcastu Opravdové zločiny. Nám se dnes povedl opravdu husarský kousek. My... Já se neděl do toho telefonu, protože dostali... Takže začátek by byl, my si nedomlouváme, co si vezmeme na sebe, takže pokud teď koukáte na YouTube, tak víte, pokud posloucháte, tak nevíte, ale já vám to vysvětlím. A dneska jsme se tady sešli, když jdeme do armády. A počkej, a já mám pro nás, v minulém díle jsem měla taky speciální úvod, jakože z fóru. Tak dneska taky bude. Tak dneska taky bude. A Marče právě neví, já to zesilím, počkej, to bylo slyšet. A doufám, že nám nezablokují to video, když tam budeme mít tu píseň. To nevadí. Mám pro nás prostě úvodní píseň na dnešní den. Tak jdeme na to. Tak pozor, jo. Dobrý den. In the army now, takže we are in the army now. Teď jako upřímně nevím, jestli jsme jako neklesli ještě níž než minule. Jak se zamyslela, jakože se tady z toho stává trošku šaráda teď, ale. Taková šaráda, tak předáváme pozitivní energii. A tak. No ne, tak jsme se prostě tak sešli, jak jsme s toho měli jako radost, že už jsme tak propojený, že už si jako i podobně jako oblékáme. Jsme propojené. Já jsem chtěla na začátek říct, že jsem něco viděla. Ne, viděla. Já jsem něco hrála. My tady, doporučuješ knihy, doporučujeme filmy, seriály a já doporučím jednu hru na PlayStation, které jsem naprosto propadla a myslím si, že pro zločinožrouty je to jako celkem tematicky. Jmenuje se to Until Dawn a je to skvělý. Je to hororová hra a je to taková ta příběhovka, kde se ten děj odvíjí od toho, jak ty se rozhodneš s tou postavou jako pokračovat. Je to skvělý, je to hororový, pokakáte se strachy a je to prostě skvělý. Já u toho strávila fakt 6 hodin v kuse, šla jsem spát ve 3 ráno a dneska večer mě to čeká znovu tento maraton. Takže pokud se nudíte takhle v karanténách, tak doporučuji tady tu hru na PlayStation. A ještě jedna byla taková, ale to už nebylo hororový, ale taky to byla to příběhovka a to se jmenuje Detroit. Něco. No, je dobrý, že je připravena. Já jsem vždycky jako připravena. Ví, jako ví. Takže to jsem vám chtěla. A mně přišlo divný, když jsem přišla k vám do obýváku, ty nedávno, že máte jako igletový potah na tom gauči. Teď už to vím proč. Klipsový. Tak jo. Já mám dneska jedno zmizení, ale začínáš ty, tak co pro nás máš? Já mám, prosím vás, Honeymoon Killer. Nekecej. Bude jako líbánkový vrah. Hlavními aktéry tady toho příběhu tak jsou manželé Tina a Gabriel Watson. Nejdřív si je představíme každýho zvlášť. Ta Tina tak se narodila 13. února roku 1977 v Německu a její rodiče se jí jako malinké vzdali a šla teda do dětského domova, ale nakonec ji v roce 1980 adoptoval americký manželský pár Tommy a Cindy a žili v Alabamě. Ta Tina měla nádherný dětství, měla ještě i nevlastní sestru, všichni v té rodině spolu vycházeli, měli hrozně hezký blízký vztah všichni společně a její rodina a i přátelé té Týny taky popisují jako úžasnou, milou osobu samý, jenom pozitiva. Studovala na University of Alabama, kde potkala svého budoucího manžela Gabriela Watsona. Gabriel tak se celým jménem jmenuje David Gabriel Watson a i jeho to okolí samozřejmě popisuje jenom v dobrým. Byl to přátelský, on pořád je asi přátelský a milý kluk a rád třeba navazoval nový vztahy, nový kontakty, rád poznával nový lidi. A tady ti dva se teda potkali na té univerzitě. A bylo to z jeho strany iniciovaný ta nějaká sympatie. Jakože prostě oslovil on je teda prostě. Ano, bylo to z jeho strany a nenavidíš, když nám vypadnou slovo. Prostě po ní hodil očko. Pohodil po ní očko, ale k jeho smůle byla zrovna zasnoubená. Ale to vůbec jako ho to nezastavilo a pořád jí zval na rande, ona ho pořád odmítala a nakonec se to všechno otočilo, protože se oba potkali na jedné silvestrovské párty, kde byli oba pozvaní. A ten Gabriel se tady dozvěděl, že se rozešla s tím svým snoubencem. Takže Gabriel byl ve hře, což pro ně byla teda příležitost. Dali se na párty jako do řeči, on ji pozval na rande, teď už to teda konečně přijmula, protože už nebyla zasnoubená. A nějakou dobu spolu randili a nakonec teda spolu začali na začátku ledna roku 2001 oficiálně chodit. Takže vztah začal.
Potom, co dokončili tu školu, tak ta Týna začala pracovat jako manažerka v obchodě s oblečením a ten Gabriel šel pracovat do firmy svého tatínka. Takže oba měli práci, byli finančně zajištění a samozřejmě oba dva měli taky nějaký koníčky. A takovej zajímavý koníček tak měl právě ten Gabriel, protože ten se strašně rád potápěl. To je třeba noční můra, že by můj partner miloval jako potápění, protože já nenávidím, já když jsem o tom jenom četla, pro mě hloubka, moře, voda, pane bože, jako nikdy. Pane bože. Pane bože. A on byl dokonce certifikovaný záchranářský potapěč a on se tady do té záliby snažil zasvětit i tu svoji přítelkyni, tu Týnu. A takže se spolu jezdili jako potápět. Ona třeba tomu nejdřív jako přihlížela, pak si to jako i zkusila nějaký lehký ponory a měla k tomu takový neutrální přístup. Já říkám, nepotěší ani jako neurazí. Tak si řekla, tak jo, máš to rád, tak já to zkusím. Nakonec, ale na začátku roku 2003, tak podstoupila potápický kurz, aby se mohla potápět právě s tím svým partnerem. Z čehož ti rodiče její nebyli vůbec nadšení, protože ta Týna měla nemocné srdce, ale fakt jako vážně, protože dokonce když jí bylo 24 let, tak prodělala i operaci toho srdce. Takže ti rodiče naléhali na toho Gabriela, hele, ona má fakt problémy se srdcem, potápění není úplně ideální sport pro člověka, který je takhle jako nemocnej, taky se mu to snažili jako rozmluvit, aby tu Týnu jako zastavil v tom a on ji vůbec neposlouchal. Úplně to ignoroval a řekl si, že ne, že prostě ona si ten kurz udělá. Takže si ho i udělala. 20. dubna 2003 ten Gabriel požádal tu Týnu o ruku a 26. září toho roku tak jeli na návštěvu k rodičům té Týny. A nějaká večeře proběhla, povídání a ona si vzala toho svého tatínka jako stranou a zeptala se ho, jestli by bylo možné zvýšit její životní pojistku a ustanovit jejího budoucího manžela jako jedinýho příjemce v případě neštěstí. Cítíme smrad. To cítil i táta a teď to jako zahrál trošku do autou, že samozřejmě přijde to jako divný. A řekl jí, že to proberu jako později, že se to nechá jako projít hlavu, protože mu to samozřejmě smrdělo. 11. října 2003 se vzali. Hned po svatbě další den odjeli na Líbánky. Teď, jak to bylo s těma Líbánkama? Tak jeli na 2 týdny do Austrálie, odletěli nejdřív přímo do Sydney, kde strávili týden a potom se přesunuli do Queenslandu a jeli sem teda hlavně s tím záměrem, aby se mohli potapět. Zaplatili si tady loď, která je vyvezla na moře a tam vlastně měl nastat ten ponor. On měl za sebou údajně 55 ponorů a ona míně jak 10. A takže neměla jako moc zkušeností, ale ona si myslela a říkala si, jo, ale jsem krytá, protože můj kluk má zkušenosti. Navíc je to záchranář, jako certifikovaný, takže kdyby něco, tak nějak pomůže, budeme tam spolu, takže neměla strach, cítila se prostě bezpečně. Důležitá informace je ta, že to nebylo jak třeba nějaké potápění v Egyptě, že se tam koukáš na nějaký korály a pomalu se dotýkáš špičkama jako dna moře. Tohle to byl jako hodně náročný ponor pro hodně pokročilý a oni se potápěli k nějakému vraku lodi, nebo nějaký, tam nebylo přesně, jestli to byla loď nebo nějaký letadlo, prostě byl nějaký vrak. Takže tam se měli oba dva jako potopit a na té lodi tak byl i takovej průvodce a on jim právě nabídl, že pokud ta Týna nemá dostatek jako zkušeností, takže klidně se potopí s ní, protože potřebuje nějaký dozor, když ještě není jako úplně zběhlá v tom. Což ale Gabriel odmítl se slovy, že ona je jako už všecko ví, všechno zná, potapěčka roku. Takže žádnou pomoc teda nedostala. Teď jak teda probíhal ten ponor. Proběhl 22. října 2003 a na té palubě, tím, že to, já si myslím, že normálně tam jsou záchranáři, když takhle ještě někam potápět, ale tím, že to fakt jako bylo náročný, tak dávali hodně velký pozor, byli tam jako záchranáři, když by se něco dělo. A zvláštní věc další je to, že ten Gabriel poprosil o přídavnou váhu na její vestu, protože si myslel, že by nebyla schopná se vlastně potopit až k tomu ztroskotanému vraku, což byl vlastně ten cíl toho ponoru, a přidali zátěž a šli na ponor. Ta zátěž bude celkem jako důležitá. Ono je to prý, já jsem se o tom pak jako četla, protože já fakt potápění neznám, vůbec nevím, jak to probíhá. A je to jako normální, že se dávají nějaký ty zátěže, když se fakt lidi někam potápí, ale je taky důležitý odhadnout tu váhu. A o té váze právě bude ještě řeč. Teď vám řeknu, co se stalo pod vodou z pohledu toho Gabriela. Oni teda skočili do vody, potopili se, no a když byli pod tou vodou, tak ta Týna prý strhla tomu Gabrielovi dýchací masku s kyslíkem
A on byl v šoku a byl bez kyslíku a teď byl, že jo, se šokovaný, dezorientovaný, seš pod vodou, nevěděl, jako co se děje. A nakonec si tu masku prý jako vyrval a vzpamatoval se a když se podíval okolo sebe, kde je ta jeho manželka, tak ji viděl klesat ke dnu. Teď se nabízí. Co uděláš? Plaveš nahoru. Gabriel plaval nahoru, viděl tu svoji ženu, jak prostě klesá ke dnu. A on mu tam nechal a vyplaval jako nahoru. A v tu dobu naštěstí byl pod vodou i instruktor toho potápění, který si všiml toho těla, tak plaval za ní a vytáhl ji na hladinu a vytáhl ji na loď, ne na té lodi, kde byly tatýna s ním Gabrielem, ale kousek od nich byla další jako loď, kde byli jiní jako zase potápěči, tak tam ji vytáhl. Začali okamžitě oživovat a mezi tím Gabriel na té druhé lodi tak se přichoval strašně divně. A on chodil po té lodi, protože tam byli ještě taky jiní účastníci, že se chtěli potápět. A bylo strašně divné, že chodil po té lodi a chtěl jako objímat. Jakože on už se chystal na to, že bude vdoveček. No on prostě chodil a chci obědi a chtěl prostě po lidích jako objímat. A teď si jako představ, jakože on třeba vůbec neměl jako žádnou chuť, jako zájem o to, aby zjistil, co se s tvojou ženou děje. Tak máš manželku, která je vedle na lodi. Někdy by tam byl jako utopený manžel, tak skočím do toho moře a plavu do té lodi. Ne, chlapec tam chtěl objímat. Takže tam chodil jako pro obětí. A jestli se ptáte, proč nevytáhl tu svoji ženu z té vody, tak řekl, že ho neučili, jak dostat člověka z hloubky na hladinu. Aha. Pan záchranář, potapěč. Mm-hmm. Jo, mm-hmm. Tak a tomu se ještě dostaneme. Tutinu teda převezli do nemocnice, ale tam bohužel zemřela. Ti doktoři byli v šoku, protože podle té informací toho Gabriela, tak neměla mít kyslíkovou masku a utopila se. Což by znamenalo, že by v plicích musela mít hodně velké množství vody, pokud se utopila. Jenže ona v plicích neměla skoro žádnou vodu. Že to bylo fakt jenom takový, jo, skoro žádná voda. Což když se sakryš topíš, tak fakt říkali fakt plný plíce. Což ona neměla. A taky pak vyplavalo na povrch, že na sobě měla závaží, který vážilo 20 liber. Ale přitom, aby se potopila bezpečně k tomu vraku, tak stačilo jenom 8 liber. Takže ona měla dvojnásobek požadované jako váhy, která by dostačovala. A i vyšetřovatelům později tady na tom úmrtí něco nesedělo. Každopádně ten Gabriel se vrátil zpátky do USA a bylo tam posláno i tělo té Týny. Proběhl pohřeb, kde se ten Gabriel choval strašně nevhodně. A oni na tom pohřbu měli otevřenou rakev. A jeden z těch pozůstalých, který tam, z těch smutečních hostů, který tam byl, byl to kamarád toho Gabriela, tak byl svědkem jedné situace, kdy ten Gabriel jako koukal na tu svoji mrtvou manželku, otočil se k němu a říká, aspoň, že její prsa vypadají dobře. Jako really? Jako really. Oni to původně nevyšetřovali jako trestný čin, mysleli si, že šlo o nešťastnou náhodu a pár dní po tom pohřbu tak ten Gabriel žádal po cestovní kanceláři vrácení peněz za ukončení předčasného pobytu v rámci pojistky. Navíc žádal i o vyplacení životní pojistky jeho zesnulé ženy, na kterou ale neměl díky bohu za ty dary nárok, a protože ten tatínek to s ní ještě jako nevyřešil. A ten tatínek od té Týny tak byl tady z té celé situace takovej nesvůj, takový to, že cítí, že tady je něco špatně, jako neměl z toho chlapa vůbec dobrý pocit. A tak se rozhodl vzít tu situaci do svých rukou a odletěl do Austrálie, aby si tu osobně promluvil s těmi svědky, případně i s tou policií a zjistil, co se vlastně stalo. A sešel se třeba přímo i s tím potápěčem, který tu jeho dceru vytahoval z vody, byl na policii. A ta policie do toho nakonec se pořádně zakousla do toho případu a už to neřešili jenom jako nějakou nehodu, ale začalo se to vyšetřovat jako trestný čin. A nesedělo tam spousta věcí. Třeba ten Gabriel tvrdil, že pod vodou viděl, on furt měnil výpovědi, hrozně často měnil výpovědi. A jedna z nich třeba byla ta, že on tvrdil, že pod vodou, když byl pod tou vodou, tak viděl dva potapěče, kteří byli poblíž té Týny a plavali jí na pomoc. Takže on vlastně si řekl, jdou jí na pomoc, já můžu plavat nahoru. Ale i tak je to divný. Je to divný. Je to vaše ženská. Ale další průser je ten, že v tu dobu v tom okolí té Týny žádný potapěč nebyl. To je jedna věc. A taky tvrdil, že když plaval na tu hladinu, takže prej plaval sečmu síly, stačili jako blesk, ale jeho palubní počítač, jeho potápěcký takový zařízení říkalo něco jiného. A tam je to dokázalo to, že on plaval jako chill, jako mořská pana. Gabrieli, Gabrieli. Takže tohle taky zavánělo.
A taky se zjistilo, že Týna se teda neměla vůbec potápět sama, ale musela mít sebou zdatného potápěče, ale to ten Gabriel odmítl s tím, že všechno ví, všechno zná. Taky se pak zjistilo, že on sám za sebou neměl 55 ponorů, ale třeba v moři se potápěl jenom 10krát, takže ani on nebyl žádný jako Superman potápěčský. Teď důležitá věc, co se teda v reálu stalo. Podle výpovědi potápěčů, kteří byli tam, vlastně tam byla ještě ta jedna loď a tam byli i jiní potápěči, kteří pod tou vodou viděli, co se děje, tak tvrdili, že jak byli pod tou vodou, tak viděli toho Gabriela, jak jako kdyby objímá obrovským obětí tu svoji ženu a ona mává rukama jako nad hlavou. Jo, že to nebylo, že se ňuchňáš pod vodou, ale prostě mávala rukama. Což přivedlo policii k verzi takové, že jaký měl u sebe, tak on ji vypl na té masce přívod kyslíku. Což by strašně dávalo smysl, protože ona neměla absolutně žádnou vodu skoro v těch plicích a když měla tu masku, tak se prostě udusila. Takže to dává strašný smysl. Policie pak taky zjistila, že v rámci jeho záchranného kurzu tak ho učili ho, oni přímo mluvili s těma lidma, co mu ten kurz jako dělali, kteří se na tom podíleli, učili ho, jak dostat člověka z moře jako na hladinu. Takže to moc dobře chlapec věděl. Pak tu mám jednu další zvláštní věc ohledně chování toho Gabriela, protože samozřejmě ta Týna měla hrob a její otec tam nosil květiny. Ale ty květiny vždycky zmizely. Taťka je tam dál, zmizly kytky. Tak je tam dál další den a zase zmizly. Začal být jako už jako hodně podezřívavý. A řekl to jako i policii a dala se tam kamera. A kdo nečoroval ty kytky? Gabriel! A co s nima dělal potom? No prej, on tam totiž tatínek dával i nějaký jako umělý a on tvrdil, že ho to jako uráželo, že by to Týnu jako taky uráželo. Počkej, a nechceš jako, že by třeba prodával pak ještě někde. Ježiši Kriste, to snad. No ne, tak jako mně přijde ten frajer tak strašně příšerný, že vlastně bych se nedívala tomu, kdyby to někde prodával. Strašně divno člověk. No a počkej, víš, co ještě udělal? Květinářství u Gabriela. A pak udělal úplně skvělou věc, že on nechal to tělo té své ženy, tak ho nechal převést na jiné místo, jako na jiný hřbitov, kde ona, já tuším, 3 roky, ona neměla ani náhrobní kámen. Prostě tam byl jenom hrob, což si myslím, že taky trošku značí o tom, jaký jsi vztah k tomu člověku měla, protože když ti zemře blízký člověk, tak chceš, aby ten hrob nějak vypadal. Je to nějaký místo, kde ten člověk jako odpočívá. A ona tam byla, prostě chodila bez náhrobku, taťka tam nosil kytky a zase mizeli. Chápeš to? Zase květinářství u Gabriela. Takže tak. Během toho vyšetřování byl jako na svobodě. Tak policie zjistila i jako dalších pár zajímavých věcí, že dokonalý manžel to úplně nebyl, protože s tou Týnou se prý často hádali. A hádali se na veřejnosti, on na ně často křičel a je dokonce reálně jako podložená, že byla nějaká hádka, že když byli v pizzerii, a že se tak pohádali, že on po ní začal házet kousky té pici. Takže čivavička vstekla. Jako malá vstekla čivava, no. A taky se zjistilo, že před tím zasnoubením, tak ta Týna ho opustila, ona se s ním rozešla, ale on ji nakonec ukecal, na mě to působilo. No dobře, ale tak jako vysvětlete mi, jo. Asi víme, nebo teď máme prostě v hlavě to, že jí teda jako chtěl zabít, chtěl se jí zbavit, dobře. Když jí uháněl tak strašně dlouho, jakože vzala si ho, tak proč ji bude Já si třeba myslím, že to, že se s ním jako rozešla tenkrát, tak on jí pak začal, co říkat, jako stalkovat, ale bylo to takový to 20 hovorů denně. Jo, takže to byla taková ta psychická to je ten tyran porucha. Psychická. No, taky to jako, že když tě nebudu mít já, tak nikdo. Tak asi nikdo, no. Ale nakonec, že ona se jako k němu vrátila a nikdo nevidí do toho vztahu, co tam jako reálně bylo. Každopádně si ho vzala, ale jako zabít 11 dní po svatbě svojí manželku je prostě hrozný. A největší asi motiv v tom všem, tak policie vidí tu pojistku životní. Které tak stejně dostala? Tak jako chtěla zabít 2 mouchy jednou ranou, no tak no. Ona ho chtěla opustit. Třeba. Třeba no, jo, dobře, no. Ale zase po svatbě. Opustit 11 dní po svatbě, ne. No ovšem, on si našel nakonec novou ženu, jmenuje se Kim, vzal si ji v roce 2008, která je, prosím vás, jako by z oka vypadla Týně. Úplně stejný jsou. Strašně podobný babi. Jako má životní pojistku. No.
A jak to s ní teda, dopadlo, tak nakonec byl v Austrálii odsouzen k 18 měsícům za mřížemi za zabití z nedbalosti. A potom byl následně vydán i do Alabamy, kde ho chtěli soudit taky, ale ti Australani ho vydali jenom pod příslibem, že v USA nedostane trest smrti. A v USA to teda nakonec dopadlo tak, že ten Watson byl 23. února 2012 zproštěn viny pro nedostatek důkazů. No. Dívej, jako pro mě, opravdu jako hloubky, potápění, kyslíkový bomby a mám strach. No, taky bych to asi nedala. Já jsem tenkrát pamatuju, já jsem... Jaká historka? Historka. Já jsem tenkrát byla na Bali a tam měli, že se můžeš jít jako potápět. Šnorchlování, tam to bylo jako nějak přeložený. A já jsem si říkala, tyjo, tak šnorchlovačka je jako v pohodě, že jo, tam máš přesně jak čumíš jenom takhle na té hladině a dosáhneš rukou. Ano, splýváš. Sedneme do té loďky a borec nás vyveze úplně kam jako do moře, ne? A já to snad ne. A teď jenom říká, jump. Jump. Já s tím šnorchlem jenom. A já jsem skočila do té vody a mě propadla jako taková panika, ale taková panika. A já, když jsem si představila ty peníze, že jsem za to jako zaplatila, říkám, ne, platila za to, vydrž to, Báro, vydrž to. Hrozný to bylo, už na to nikdy nechci, fuj, já mám moje husí kůži, jenom teď na to myslím. No a tak to já chci plavat si žralokama teda. Mm-hmm. No, s těma bíložravýma, s těma obrovskýma, s těma 10-metrovýma. Tak vážně. Mm-hmm. Budeš mi narozeniny, tak tě zavřu do klece teda. Já bych třeba chtěla s prasátkama na těch, kde oni jsou na tom ostrově. Bahamy tam jsou, tak tam bych třeba šla já. Každá svý oblíbené zvířátko prostě. Tak. A ty máš teda zmizení. No a já mám zmizení. Počkejte, vezmu si lejstro. A já mám zmizení. A tentokrát nám zmizí muž... To často nebývá tady. To často nebývá. Já pro vás mám zmizení Mikea Williamse. Už jsme tady párkrát měli zmizení někoho, že prostě, ty jsi mluvila, mě teda utkvěl v hlavě příběh toho chlapíka, myslím si, že to byla Velká Británie, což jel prostě z baru po vánočním večírku a už se nenašel. Ano. Tak prostě se občas stane, že se lidi jako ztratí, nikdy je nenajdou. Teď samozřejmě nejpříšernější to je pro tu rodinu, která prostě žije v nějakém strachu a stresu a pak se s tím jako postupem času naučí nějak jako žít, aby mohli jako jít dál. A věci se prostě dějou, náhody se stávají a osud se nevybírá. Tak bych řekla, to je úvod, co? Ale občas se ukáže, že tomu osudu někdo tak trošku pomůže. Ajaj. Takže Mike Williams žil, řekněme teda, život normálního ženatýho muže. 6 let byla jeho manželkou Denise Merrill Williams a jejich okolí teda nemělo pocit, že by to manželství bylo nějak jako problémový. Prostě to byl obyčejný manželský pár. Aspoň teda do 16. prosince 2000, kdy Mike vyrazil na lov kachen na jezero Seminole. Jako obyčejně odjel ze svého domu v Tallahassee na Floridě, ale na rozdíl od dřívějších výletů se teda nevrátil domů. O půlnoci, když pořád ještě nebyl doma, tak nahlásila Denise jeho zmizení a vydala se ho spolu se svým otcem k tomu jezeru hledat. Tam našli Mikeovo auto a opodál se houpal na té hladině toho jezera člun. Ale Mike nikde. Než budu pokračovat dál, tak vám řeknu jenom pár vět o Mikeovi. Jo? Vyrůstal v Bradfordville se svojí rodinou a bratrem. Jeho rodiče byli hrozně pracovití a než by teda utráceli za bydlení, tak žili radši s těma klukama ve velkém karavanu. A zaplatili jim jako vzdělání. Yeah. Že jim prostě šetřili peníze na to, aby ty kluci se mohli potom nějak jako dobře uchytit. Nedostatek peněz si Mike podle mě docela dobře pamatoval a tak byl hrozně pracovitý. Podle svého šéfa byl jedním z nejvíc pracujících lidí, který kdy on jako sám viděl. Stal se odhadcem nemovitostí, ročně se vydělával kolem 200 000 dolarů. To všechno vím. No, Majka. A pořídil si se svojí manželkou hezký dům. Pracoval i po nocích nebo i o víkendech a když se pak páru narodila dcera, tak se snažil té rodině věnovat trošku víc, ale prostě pracoval pořád hodně. Paradoxem toho života jeho, podle mě, bylo, že jenom pár dní před tím, než zmizel, tak byli na návštěvě u jeho matky a vyprávěli jí, že plánují jako druhý miminko a že se chystají teda za pár týdnů letět na dovolenou na Havaj. Že on si teda jako vezme volno a bude prostě to taky jako hezký. No a teď teda k tomu pátrání, jo. Policie dělala, co mohla, do pátrání byla nasazená spousta lidí, bez výsledku. Nakonec se vyšetřovatelé shodli na tom, že případ bude mít teda smutný, ale logický konec, že Mike nešťastně teda spadl do vody z té lodi a utopil se. Takže se čekalo, že vyplave. No jasně, že se plynuly dny a prostě
Nic. A přitom na tom jezeře, že už mají záznam o asi 80 lidech, kteří se tam jako utopili a vždycky je našli. Aha. Prostě tak to má nějaký pravidla, jako nezmizíte, prostě vyplavete. Takže když se nenašel, tak se začalo spekulovat nad tím, že se mohli jako utopit a že na tom těle mohli zapracovat třeba krokodýly nebo aligátoři, co jsou v tom jezeře. Což by jako taky nebylo až tak jako ojedinělý podle nich. Ale nenašli se prostě ani jako žádný ostatky a tak se jako čekalo, pátralo se jen, že oni ti pak jako dojdou nějaký stopy, po kterých by ses mohla vydat, že jo. Takže 6 měsíců po svém zmizení byla Mike prohlášen za mrtvýho. V roce 2004, to znamená 4 roky po tom zmizení, otevírá policie znovu vyšetřování zmizení Mikea Williamse a to na základě žádosti jeho matky a přátel, protože oni pořád jako urgovali tu policii, že se nemohl utopit, že na ten lov jako jezdil často, že to je prostě zvláštní. A samozřejmě jim hrálo do karet i to, že to tělo se nenašlo a že prostě to celý tak jako, divný. Jak jsme řešili, smrdí to. A ukázalo se, když se do toho vložili jako noví vyšetřovatelé, že v tom případu jsou opravdu nesrovnalosti. Jo. Třeba pokud by Mike vypadl z lodi do vody a běžel by motor, tak by se ta loď točila v kruzích, dokud by tomu motoru nedošel ten benzín. A oni tu loď našli, takovou jakoby byla zaražená do toho bahna už na tom břehu a oni si spočítali, že v té době byla nějaká jako bouřka a směr větru a tak a že tím pádem ty vodní proudy nešly směrem, aby i kdyby ta loď tam zůstala někde jako viset, ano, že jí došel ten benzín, takže by nemohla nikdy se dostat k tomu místu na břehu, tam, kde ji jako našli. Ale. Takže nonsens číslo 1. Nonsens číslo 2. I teorie o sežrání aligátorama začala získávat trhliny, protože se do toho vložili odborníci a ti to propočítali, že vlastně v nízkých teplotách aligátoři nikdy neloví. Že jediné, co je zajímá, je udržení tělesní teploty, takže oni se tak jako zazimujou v podstatě a šetří pohybem, vším prostě jsou tak jako štronzo, že oni vypadají v podstatě, jak když jsou jako mrtví, ale prostě neloví. A v době pátrání po Mikeovi byly teploty přes den jenom okolo 13 stupňů, večer pak spadly třeba na 7, což je podle teda odborníků na aligátory pro tyhle ty zvířata hrozně málo. Do toho pátrání se pak vložili i odborníci na brodivý ptáky, kteří jako hnízdějí na březích toho jezera. A že když by došlo k sežrání toho těla aligátorama, tak jak ten aligátor jako kouše to tělo, tak ve vodě by byly jako zbytky, nějaký, jasně, prostě. A ty by v sobě zase měli ty brodivý ptáci. Aha. A že jako oni žerou nějaký ten plankton a tak, takhle jasně poslouchá jako ornitolog, prosím vás, to je jako velmi všeobecný. Nebudu si hrát na ornitoložku tady, ale prostě rozumíme. Ani tahle ta teorie se prostě nepotvrdila. A třetí zvláštností na tom celém zmizení byly brodivý kalhoty, který v lodi chyběly. To jsou takový ty kalhoty, který ano, si oblečete. Ano, rybáři to mají. No, v podstatě jako vysoký holiny, ale jsou to jako kalhoty. A v té lodi nebyly. A dostalo se svědectví teda nějakému z jeho přátel, toho Mikea, který s ním často jezdil na lov těch kachen, že Mike si dával velice dobrý pozor na bezpečnost. Od té doby, co měl doma tu dceru, tak ještě o to víc. A že nikdy by si jako neoblíkal ty brodivý kalhoty, dokud nebyl tak blízko břehu, aby mu do nich jako nenatekla ta voda. Protože samozřejmě, kdybyste je měli na sobě a byli jste někde nad hloubkou, a může se stát cokoliv, opravdu do té vody můžete spadnout, přepadnete něco, tak naberete tu vodu a už se z toho jako nedostanete. A že to on nikdy neudělal a že opravdu si na to dával jako bacha, což byl jako další bod, který tam tak jako neseděl. Blbý bylo, že tím, že se to otevřelo 4 roky po tom zmizení, tak samozřejmě na spousty dalších důkazů už bylo pozdě, protože auto i loď byly vráceny rodině, stopy byly zničený, že jo, takže tam už jako nebylo moc jako po čem jako pátrat, ale ti vyšetřovatelé si jako nechtěli vzdát, nechtěli to mít jako pomníček, prostě tenhle ten případ. A do toho teda se začíná dít v soukromí Denis, nějaký jako větší rošambo, kdy se ukázalo, že Mike měl velice hezkou pojistku pro případ smrti. A je to tady zase. Chápeš to? A z té pojistky Denis inkasovala 1,5 milionu dolarů. A aby tomu celému... 1,5 milionu ano, dolarů? A aby celému tomu příběhu jako naseděli korunu, tak si
5 let, tuším po tom zmizení, vzala Mikeova kamaráda, Briana Winchestera. Tady už halo, tady už ten vykřičník jako je. V roce 2008 začala Florida Department, já jsem si tady napsala taky hezký dlouhý název, necháme to být, asi ne. Je to prostě... Tady byste viděli. Ne, je to prostě oddělení pro vyšetřování jakoby pojistných událostí. Tak, protože jsem se toho belekla, se to jako spojilo. A začali řešit, jestli teda Denise získala ty peníze vůbec legálně, protože jednak to byla teda opravdu darda, jakože 1,5 milionu dolarů, ale taky se nikdy nenašlo to Mikeovo tělo, takže oni vlastně neví, jestli někde jako nežije. A eventuálně teda, jestli ona se nezapříčinila na tom, že už teda není mezi námi. Nakonec teda to ale nevyšetřili nějak, bylo to daný k ledu, protože prostě nezjistili žádný jako věci, které by se mohly chytit, takže peníze jí dál jako náležely. A teď to nabírá na obrátkách, protože ani druhý manželství moc dlouho nevydrželo a Denise požádala o rozvod s Brianem v roce 2012, což teda Brian velice těžce nesla a nechtěl podepsat tu žádost a dělal trošku scénečky. Denise byla neoblomná, že prej jako nemá cenu vztah dál protahovat. No a Briana to úplně jako zlomilo a zlomený lidi dělají často špatné věci. Takže jednou, když po práci zamířila Denise do svého auta, tak Brian na ní čekal schovaný na zadní sedačce a měl u sebe zbraň. A začal Denise mířit na hlavu, že teda pojede tam, kam on jako bude chtít a že prostě se nesmí jako rozvíjet, že jinak on se zabije, no prostě bylo to celý takový jako bizarní. Nakonec ona ho zpracovala, evidentně víme, kdo nosil kalhoty doma a prostě, že ho někde ho odvezl na nějaký parkoviště, kde měl on mít svoje auto a že teda jako nazdárek. A slíbila mu, že to nebude jako hlásit na policii. No a první, co udělala, bylo, že jela na policii a nahlásila teda, že frajer se jí jako pokusil uníst v podstatě. Ano. No a tím spustila vlnu událostí, který podle mě jako spustit úplně nechtěla. Policie si Briana předvedla k výslechu, ten se chvíli držel a odpovídal tak jako v klidu na ty otázky, no ale po nějaký době vyměk a začali vyprávět příběh muže, který zmizel a který byl manželem jeho stále ještě ženy. A to je Mike Williams. Ne. Oh my god. Policie v říjnu 2017 tak našla ostatky muže zakopané, paradoxně teda kousek od místa, kde vyrůstal, na konci ulice Garden Road. Tělo bylo tak dobře zakopané a uchované, že na něm jako zůstaly jako neporušený kusy jako v oblečení. Dokonce měl i boty. Testy DNA prokázaly shodu z DNA Mikeovy matky, Cheryl, takže se jako potvrdilo, že to je teda Mike Williams. Pitva prokázala, že nebyl ani utopen, ani pokousán aligátory, ale že byl zavražděn. Tak asi logicky, když tam byl zakopaný. A netrvalo moc dlouho a Denise byla předvedená k výslechu na policejní stanici a oni ji zatkli, že jela na nějakou oslavu 19. svojí dcery, takže to bylo takový... Ty jako, bláho. V prosinci 2017, předtím teda, byl Brian odsouzen za únos Denise na 20 let za mřížema, což jsem jako... Počkej, jako za ten únos. A po těch mělo následovat 15 let podmínky. A karma se teda zaměřila i na to jeho povedenou manželku Denise, ta byla obviněna z vraždy prvního stupně a ze spolupachatelství na vraždě. Tam totiž proběhlo, oni to nikdy nezveřejnili, já jsem četla X jako článku, kde se řeší, že ten Brian se s tou policií evidentně domluvil, že jim jako řekne všechno a dostane nějakým způsobem jako imunitu. Že mu to možná přičetli nenápadně třeba k tomu trestu za ten únos, nebo jakože udělali nějakou jako plídíl, prostě dohodu o vině. A on teda se na tom ale evidentně jako podílel. Tak a teď počkejte. Chvíle napětí. Brian totiž velice brzy pochopil, že mu teče do bod a tak teda se s něma nějak jako dohod a s tím, že celý to proběhlo z velký lásky. Od roku 1997 měl totiž Denise poměr, přestože byl v té době sám ženatý. Prej se do sebe tak zamilovali, že si jako nemohli pomoct. Svůj vztah teda dvojice začala už na střední škole. Dokonce se vídali, i když si jako brali ty protějšky, moc jsem to jako nepochopila. A když už jako nevěděli kudy kam, tak on jako navrhoval, že by se mohli jako rozvíst. Teda. Tak hele, už je to jako docela, jako už to spolu táhneme docela dlouho.
tak pojď, tak se jako rozvedem. Ale ona, ta Denise, řekla, že v žádném případě, protože ona jako je vlastně vzornou manželkou a před těma lidma má to dokonalý manželství a žádný takový, že by se jako nechala pokazit. Tak ho zabiješ. No a zatímco teda on, ten Brian, se jako rozhodl, že se rozvede, jo, ona jako původně plánovala, prosím vás, že by vyrazila na nějakou jachtu, jako ve čtyřech, protože oni, aby té bizarnosti bylo učiněno za dost. My se kamarádili. My se kamarádili. Jo, tak to jo. Mhm. A u soudu svědčila i manželka Brianova, bejvala, a ta právě říkala, že když se jako vídali, že měla jako podezření, že to spolu jako táhnou, tak to jako neschováte asi, jako, že když spolu jako spíte a vídáte si jako pravidelně. No a ta Denise měla v plánu, že by vyrazili všichni jako na jachtu někam a že by schodili teda každý toho svýho, na toho manžela, Brian tu manželku a zbavili by se jich a nazdárek. A Brian řekl, no tak to jsi se jako zbláznila, tak já se normálně rozvedu, jsme jako dospělí lidi, takže ten jako podal žádost o rozvod, rozvedl se s tou manželkou, Catherine, tuším, že se jmenovala. No, ale Denise řekla, ne, já se rozvádět nebudu a jediná možnost, jaká tady je, že se prostě zbavíme Majka. Já pak budu jako vdova chvilku, budu chvilku jako smutná a pak můžeme být spolu. Čistá ruka, kámo. A $1,000,000 v kapse. No, tak to je samozřejmě takový, jakože, bonusek. No a takže šli na to fikaně. Brian, protože byl kamarád s tím Majkem, tak mu jako doporučil super životní pojistku, kterou on teda uzavřel. Začal si platit, no a Mike, který neměl tušení, že teda tohleto se děje za jeho zádama, tak vyrazil na ten lov kachen, kam přijel i ten Brian a jeli spolu na tu loď. Prostě na té lodi jeli po tom jezeře. No a Mike měl v plánu ho jako schodit do té vody a předtím... Jako toho Mikea, že schodí do té vody. Já jsem řekla Mike. Aha, jakože Brian to Brian měl v plánu schodit toho Mikea do té vody a aby to měl jako grády, tak ho furt přemlouval, ať si obleče ty brodivý kalhoty, že by ho v tom jako chtěl vidět, což se údajně jako stalo. Mm-hmm. A on, že toho Mikea schodí do té vody, jenomže Mike se jako nedal, takže Brian v tu chvíli šáhnul po brokovnici, kterou měli prostě na té lodi, nebo nějakou, a tuším, že to byla brokovnice, já jsem si tady nenapsala tu zbraně, ale... Tak na lovkách asi nehodíte s revolverem, takže bych to tak jako předpokládala. No, a že teda se nějak jako poprali a ono trefil do hlavy. A v tu chvíli už jako věděl, že ho nemůže hodit do toho jezera, ale musí se zbavit toho těla. Protože když by ho hodil do toho jezera tak, a on vyplaval, tak se zjistí, že je zastřelený, že jo. Takže ho prostě zakopali s milou Denise a čekali a pak se teda vzali po nějaký době. Hlavním svědkem u soudu s tou Denise byl nejen Brian, ale i ta jeho ex-manželka, ta Kate, ta teda vypovídala o tom, že jako měla tušení, že spolu ten poměr už má jako dlouho. Brian teda vysvětlil, co se jako stalo v ten osudný den a přišlo mi strašně jako šílený, že oniž pohřbilo to tělo, tak on se vydal pak na vánoční večírek jako za kamarádama, kde jako dostal údajně tu zprávu, že on se jako ztratil tak a byl ale... jako vystresovaný, že jako je, tak kámoš je nezvěstnej. To musí být, to je, ale fakt seš, to musíš být bezpáteřní normálně. No, tak jsou lidi, co třeba nemají vlasy nebo nemají peníze, tak a pak jsou lidi, co nemají páteř. A to byl Brian. Po 4 dnech vyslýchání svědků se porota radila asi 8 hodin a nakonec teda shledala Denise vinou ve všech bodech obžaloby, přestože se Denisení právníci snažili porotu přesvědčit, že neexistuje žádný přímý důkaz, což neexistuje, že by ta Denise na té vraždě jako měla nějaký podíl viny, protože to jako samozřejmě tak asi se nějakým způsobem prokázalo, že to spolu táhli, ale ten Brian jako naprášel a nebyly nikde otisky na zbrani a nebo nějaký jako přímý důkaz, ale prostě byla odsouzena v roce 2019 v únoru k doživotnímu vězení. V lednu 2020 se Denise Williams odvolala, nebo Williams, já tady mám jako Williams, ale byla asi Winchester. proti tomu trestu v listopadu 2020 jí byl zrušen trest za vraždu, ale zůstal jí teda trest za spiknutí a spoluúčast na té vraždě. Takže jí to doživotí bylo změněno na 30 let za mřížema. Dcera Williamsových, Ansley, získala veškerý peníze z otcovy pojistky a podle rozsudku ale nesmí ani dolar použít na výlohy související s těma soudama té matky a tak. Aha, jo. Jo, a že když by je použila, prostě třeba na právníky nebo něco podobného, tak by jí hrozila pokuta. To je chytrý teda. Dobře, takže nejezdíme Uberem, nebudeme chodit do parku a teď ani na lov kachen teda. A s nikým se nekamarádíme. To je brdě. Já jsem si původně myslela, že ty aligátoři,
jsem si úplně říkala. No, ale víš, ale díky bohu, že se aspoň on našel. Hmm. To je vždycky nejhorší, když se ti lidi nenajdou. No a teď jsem tu holčičku, takže je táta mrtvej, máma v kriminále. A ty co? Jsi v keši. To je jako průměrný každý druhý dítě narkobarona v Kolumbii. Jo, no. Táta mrtvej, máma v krimu, já mám prachy. Šílený příběh, ty brďo. No, tak jo. Ach, ty životní pojistky. Proto je lepší žádnou nemít, pak vás nebude chtít nikdo zabít. Já jsem to říkala, já jsem řekla, že bych si jednou chtěla uzavřít životní pojistku. No tak, ale tak to nedávej na svýho muže potom ty prachy. On mě řekl... na rodiče. Vrátím přemýšlet, tenkrát říká, že bych si jako chtěla někdy uzavřít jako životní pojistku, když bych si brala třeba jako hypotéku nebo něco, takže chci, aby jsme jako partneři každý měl životní pojistku, kdyby někdo z nás prostě něco se stalo. Tak mi bylo řečeno, že mě zhodí ze schodu. Že to podepíšu. Že jste se ještě nevzali, člověče. Ne, to je nakrát samozřejmě. Tak jo, tak moc děkujeme za příběh, slečno Lucie. Tak se nám opatrujte, mějte se krásně, zůstaňte na svobodě naživu a... Ty jsi strašně geniálně oblečená na to téma lovu kachen, já si nemůžu pomoct, mě to úplně došlo. Já totiž oblékám brodivé kalhoty. Počkejte, oblékám brodivé... Brodivé kalhoty a odcházím. Tak jo, tak jdeme na lov. Takže budeme rádi za každý lov. Rádi, budeme rádi. Baru, já jsem zase řekla rádi. Že to nauč. Ty lidi opravdu trpějí strašně při tom poslechu. Já se omlouvám. Trpěj. Budeme rádi. Za každý odběr a like a mějte se hezky. Pa, pa. Pa, pa.